Pojďme se trošku blíže podívat na HTML injection. To znamená, pojďme si zkusit vytvořit úplně jednoduchou aplikaci, kde bude možnost zadat nějaký HTML kód, to znamená, bude tam možnost provést, provést HTML injection a pojďme se podívat, jako čím je tam vlastně to HTML injection vlastně způsobené. Protože HTML injection sama o sobě bychom asi nenazvali zranitelností, s těmi se setkáme po Hottomal Injection v těch dalších útocích, ale Hottomal Injection bychom nazvali bugem neboli chybou. Takže pojďme se podívat, čím je tam vlastně tahle ta chyba způsobená. Budeme úplně od začátku, to znamená, co budeme potřebovat? Budeme potřebovat Visual Studio Code nebo jakýkoliv jiný editor, pokud chcete, můžete si ho tady na té stránce codevisualstudio.com stáhnout, úplně bez problému, je zdarma a po případě, pokud byste si chtěli Visual Studio Code nastavit pořádně, tak mám k dispozici seriál devíti videí v tuto chvíli o právě Visual Studio Code, takže můžete mrknout, ale není to vůbec nic náročného, těžkého, je to jenom editor kódu, takže stáhnete, kliknete na soubor Next, Next, Next Install a je hotovo. Objeví se vám ikonka, vy si tady takhle zapnete, je úplně jedno, co tam vlastně jako první, co tam jako první uvidíte a vlastně dáte, vy vlastně tam uvidíte něco takového. No, takhle by to mělo vypadat u vás po prvním zapnutí, ale když věřím tomu, že většina z vás už s Visual Studio Code někdy v životě pracovala, protože to používáme v celé řadě kurzů na mém YouTube kanálu. Takže jdeme na to. Tak, já si tady dám nový složka a jenom, jak říkám, bude to jenom takový cvičný, takže dáme si HTML Injection třeba, tu složku takhle vemu a přetáhnu ji sem. Jasně, věřím té služce, dám Trust, tohleto Welcome můžu zavřít, to HTML injection vidím tady. Po případě to, tu složku můžete vybrat tak, že dáte file a tady dáte open folder, ono vás to hodí k vám do počítače a můžete tady HTML injection najít a dát zase vybrat a jste tam, kde jsme byli. Tak, pojďme si, já to řeknu možná trošku zrychleně, nebudu tolik zabíhat do podrobností, prostě uděláme si jenom index script.js, to znamená jenom nějaký javascript a HTML. A to bude vlastně celý, jo, takže jenom trošku zrychleně, aby jsme viděli vlastně jak to funguje. Tak, já si tady teďkon udělám script js yes a jdeme na to. Takže mám index.html, což bude naše HTML stránka. Tady vždycky, jestli jste viděli kurz HTML CSS, tak za, napíšu HT, tady mi vyběhne HTML5 a to je ta základní struktura, kterou má každá webová stránka, která je na internetu. Po případě to můžete napsat přes vykřičník, vykřičník a zase dám Enter, vy, vloží se úplně ta samá struktura. Super duper. A teď kon. Já si jenom do toho souboru ještě napojím JavaScript. Jo, to znamená, JavaScript už je programovací jazyk, takže tady já začnu psát slovo script, Tady se mi nabídne script-src a tady vyberu, nebo respektive napíšu script.js, jo? To je ten název toho souboru, který máme tady, OK? A tím pádem, tohle, do toho to bylo je ten Script JS napojený, takže já dám pravé tlačítko, dám Open with Live Server a ono se mi to otevře. Zase, pokud nemáte Live Server, tak se instaluje tady v těch rozšířeních, kliknete, tady napíšete Live Server a tady jenom dáte Live Server install, jo? Nic, nic složitýho, to má další funkčnost, kterou doinstalujete. To je v tom těch rozšíření. OK. Po případě všechno máte v tom seriálu o Visual Studio Code. Dobrý, takže to bychom měli. A já teď jsem si tu stránku pomocí toho laseru tady nahodil takhle, takže to dám takhle, takhle, takhle. A ještě doporučuji, když už máte Live Server, tak ještě si dejte tadyhle file a jenom dejte autosave, ať se vám to automaticky ukládá. Já stačí na to jenom kliknout, aby se vám to zaškrtlo. To je celý. Pokud to teda zaškrtlé není. A jdeme na to. Takže, jako první, co já vlastně budu chtít dělat? Já si tadyhle ve script.js, který vlastně tady mám napojený, a tato stránka se mi zobrazuje tady v prohlížeči, tak je jediný, co tady vlastně udělám, je, že já tak napíšu prompt a dáme třeba zadejte text, jenom takhle jednoduše, jo? žádný štráchy s tím. Takže máme vyskakovací okno a tady bude ten člověk prostě něco zadávat, jo. A schválně uvidíme, jestli přes to nám vlastně projde i toho Tomal injection. <laughs> OK. Budeme chtít, aby tam ten člověk zadával nějaký textíky, a ty textíky se budou vypisovat sem do stránky. OK, takže jak to uděláme? Pojďme si to udělat tak, že dejme tomu, ať to zase moc nekomplikujeme, když tak uděláme jenom jeden, jeden text, jo, ať je to fakt jednoduchý, takže udělám si proměnou, to, to znamená něco, kam můžeme něco uložit, a já si tady dám třeba user text, si to nazvu. No a dám tady ten prompt a dám tady to zadejte text. Můžete psát jednoduchý, složený uvozovky, vykřičníky na konci můžou být, nemusí. A teď tady, když já třeba tady napíšu, uh, já nevím, třeba vynést koš, dám OK, tak ten vynést koš z toho promptu teda skončí v tomhle user text. OK? A teď já bych chtěl ten user text jenom přidat do stránky, nic víc. Takže já si tady udělám nějaký section, a dám si tady třeba, já nevím, na tomu klásu task, jo, takže mám section na tomu klásu task a doufám, že nemusím vysvětlovat, co to je klasa jo? že za sebou nějaký hotomal CSS máte, kdyby ne, tak to prostě berte jako fakt, že to je nějaký označení toho section a já tohleto task si teďkon tady vyberu, jo, když tak se to většinou tady na úplně nahoře, takže já si dám uh, jenom takhle section, to je ta sekce, kam to budu chtít jako jo, ten úkol, aby bylo vidět na stránce. Takže já tady dám uh, dokument, takže vlez do toho dokumentu, do toho index to asi to můžete zjednoduše představit, query selector a vyber mi tam klásu uh, task. Jmenuje se to task? Jmenuje se to task. Dobrý. Jo, takže tady se mi vlastně načetl, načetla ta sekce. Tady mám to, co mi ten uživatel zadá do toho okna, no a já to ještě musím spojit dohromady. To znamená, že já si tady vytvořím new paragraph, nebudu to dávat do žádných funkcí a podobných bláznivin, takže jenom new paragraph, dokument create element, takže vytvořím, vytvořím takhle. po, jo, můžu si dát tadyhle konzolok new paragraph, ať vidím, vykonzuluji si prostě obsah té paragraf, že tam opravdu ten nový paragraf je. Takže když si tady dáme konzole, refreshnu, jo, já když píšu, já vidím, že to pl tady skutečně je. Super. No a teď máte vytvořený nový paragraf, teď já ten nový paragraf vemu, napíšu tady text content a jako text tam bude ten user text, že jo? to znamená, že ten paragraf naplním. Jo, takže zase můžu si dát konzolok a můžu si dát uh, new paragraph. Vždycky je to to refreshnout. Takže já dám třeba to, to vynést koš zase. A když se podívám, tak skutečně tadyhle vidím, jo, vynést koš. A vidíte, že to vynést koš je už v tom p. Ano? A my teďko tohleto p vlastně se budeme snažit dostat sem, že jo, tak, takhle by to mělo skončit. Jo, vynést koš. Aby to p prostě bylo vidět na té stránce. Jo, takhle přímo na té stránce. Ale nechceme to takhle, takhle na tvrdo, protože to vinné je po každý jiný, že jo, to tam může člověk napsat cokoliv. Takže teďkon už jenom vezmeme to section, kam se to má přidat, což je tohleto section. A dáme append, to znamená přidej jakoby dovnitř, přidej jako poslední potomek, tady žádný není, takže sem se prostě přidá p. A teďkon, co se tam má přidat, no to new paragraph, že jo, to je to, co jsme to, to naplnili, ten odstavec. Takže teď už by nám to mělo fungovat, takže když dám vynést koš, tak OK, dá se tam vynést koš, super duper. Takže máme, fajn, jo víte nic úplně složitého jsme tady fakt nevymýšleli. Hm. Popřípadě můžete kouknout na základy HTML, CSS, popřípadě Javascriptu, kdybyste chtěli tomu jako víc porozumět a ještě jste se s tím někde nesetkali, ale nemusíte, jak říkám, není to prostě zapotřebí. A teďkon té, že někdo nám sem pošle jenom takhle jednoduchý HTML uh, injection, jo? Třeba něco takového. Mohlo by to být cokoli, a já dám OK. A víte to? Víte, jak se to vypsalo prostě jako H1, to znamená, respektive, jako H1. že se to vypsalo prostě těma znakama. Menší, větší, blablabla, bla, bla, mezi tím je H1. V jiné zase, uh, menší, větší, lomeno, H1. Ale neprovedlo se to jako H1, že jo? Protože kdyby se to provedlo jako H1, tak to znamená, že by to vypadalo takhle. OK, když to jo, tak by to vypadalo takhle. Jo, ale ono se to takhle neprovedlo. Jo, víte, že to není stučněný, je to velký, takže se to provedlo přesně tak, jak mělo. Super. Takže kdyby mi tam někdo zkusil vložit prostě nějaký Ačko, hrev a tady bude, já nevím, to vylomítka www.google.com Jo, někdo by tam prostě chce nadspat nějaký odkaz, tak a tady napíše odkaz a tady bude lomítko Ačko. tak se zase všimněte, dám OK a tady se prostě všechno se dá textovou podobou. Neprovede se to jako HTML, jo? což je právě to, co chceme. Že? A v čem je tady jako by to kouzlo? No to kouzlo je v tomhle text content. Vy když totiž sem dáte innerHTML tak ono to začne číst i HTML, které se vlastně vyskytuje v tom user textu. Takže si všimněte, že teď, když tady dám H1 a dám vynést kož, OK, tak dám OK a skutečně se to vložilo včetně toho HTML. Takže kdyby tohle to byl nějaký můj formulář nebo něco podobného, tak mi sem kdokoliv může vložit jakýkoliv jakéko, HTML injection. Tak a já dám Ačko, Tak. Jo, když vložím takovýhle kód, což je prostě odkaz, tak dám OK a když kliknu na odkaz, tak vidím, že se dostanu na Google, jo? což právě znamená, že se to vložilo jako HTML. A to je právě v tomhle tom, takže to inner HTML je poměrně nebezpečná věc, takže musíte si dávat bacha na to, kde to používáte a pokud to vyloženě nepotřebujete, tak to dáme jako text content. OK protože text content je vezme tohleto user text, včetně, když mi tam někdo zkusí nadspat HTML injection, včetně toho HTML, no ale veme to jako text, jo, takže se nic vlastně nestane. A do stránky se to vypíše úplně jako obyčejný text, jako obyčejné znaky. Takže doufám, že vám třeba tohleto ukázalo, jak se vlastně proti tomu HTML injection bránit. Je to prostě o tom dávat si bacha na to, kde vlastně něco načítáte od uživatele a jestli to ten uživatel prostě může zadat jako HTML. Pokud nechcete, tak používejte text content, bacha na to, aby prostě všechno bylo brané jako skutečně text, aby se nespouštělo HTML. No a my se zase uvidíme u následujících videí.